Já jsem Jara, oblé jméno. Dojemný příběh podle úspěšného románu. Vynechávej mám tu. Máma, prosím. Ještě má tvoje Malcia. Nevinná hra dvou dětí. Jsou krásné však. To jsou tvoje? Jsou moje. Navždy změní jejich životy. Tohle bych si chtěla. Tu. Z toho bychom plavali daleko. A tam bychom žili jezdit. Pátá loď. V kinech od 6. dubna.